No, určitě. Jo. Jo. Necháme. Já už jsem si zjišťovala, tak jako zdravotní zase, jestli můžu, nějaký ty, takže můžu a určitě, určitě. Jenže než to, než no, to tak ke mně doleze, vůbec než to, kem, na to, že ke mně, tak no, právě. Musím třeba maminku vovočkovat. No. Riziková skupina. Něco. No tak jaká byla, já nevím. Já jsem se strašně bála. Ty jsi taky měla být takový vyděšený výraz. Takže asi taková rozpačita, já nevím. No, já už jsem tady byla u Honzy před mnoha lety a to jsem se jako bála víc. A nemyslím si, že jsem zrovna typ na... Já vždycky mám pocit, že člověk musí být jako pan Menšík třeba, jo? Že musí jako bavit ty lidi, ten sál se má válet smíchy. A vím, že tohle teda není vůbec moje disciplína. Takže z tohohle důvodu já jako vždycky mám stres. Já nemám vůbec představu, my tady teda neseme něco sladkého, nějaký zákusek, tak třeba se budeme bavit o váření, o pečení, já nevím. Což doufám, že ne, protože moc zkušeností s tím teda nemám. Ale já nevím, možná mě třeba na sociální síti se mě může ptát, ale jinak já vůbec nevím. Já vůbec nevím, na co se mě může ptát, já už vůbec nemám co říct. To skvělý, jsi tady. Jsem na to zvědavá. Na co přijde on, na co se mě zeptá to? Já vůbec nevím. Jo, my když jsme se vlastně jeli, tak jsme se bavili vlastně o tom, že jestli se mu sem vždycky jako po každý chce, že on vlastně točí pořád. Každý týden, jestli ho to baví. Jako jestli třeba, tak on už asi stres nemá, si myslím. Mm. Když se mu tady střídají lidi, tak může přijít někdo, kdo mu to úplně třeba odkope, ale jestli vždycky, když ráno takhle každý týden vstává, tak jestli na to má náladu. No, jo, já mám. Já taky. Ale jsem ráda, že jsme to takhle spolu, takže je to jako lepší. Když jste dělá sama, tak jsem víc nervózní. No, tohle je dobrý tam. Je třeba aspoň jedna z nás něco řekne. Něco řekne možná.